nicméně přesto zahajuju tímto diskusi a možná se zeptám na jednu věc. Ty B chromozomy, to je nějaká opravdu divnost velká, ty jsi říkal, že nemají ani mendelovskou dědičnost. Zná oni jako vzniknou a množí se v podstatě nezávisle. Bývá jich tam různý počet. Jedna definice B chromozomu je, že prostě jsou variabilní v populaci. Takže prostě někdo má 0 až třeba 4, u těch srnců je to prostě třeba může jít o jich 8 a pak jejich dítě má třeba jako 6 nebo 0 a no, prostě a takhle si to prostě... Jako, jo. Jo, oni některé můžou mít nějaký jako i důležitý fenotypový efekt, takže můžou být jako selektované. A když jsi se tím zabýval Honza Zima u myšic a ukazovali, že myšice, které mají B chromozomy, líp třeba přežívají zimu a tak dále. Takže můžou být jako selektované. No a právě teď vyšla ta práce v Current Biology a už se to vědělo u nějaké cichlidy a teď je to u těch slepých teter rodu Astyanax, že ten B chromozom funguje jako pohlavní chromozom, takže mají vlastně jako tam gen, který determinuje pohlaví a v té prostě omezené populaci, v té jeskyni prostě to má takovou jako hrozně divnou dědičnost a vznikl prostě z toho B chromozomu pohlavní chromozom. Jo, takže tou selekcí to je vlastně jiný. No, já myslím, že tam stačí v podstatě jako jeden, který by byl... No, zase my říkáme jako degenerovaný, že ten náš pohlavní chromozom je degenerovaný, ale ona je na to prostě strašná selekce, aby se tam udrželo to, co se tam udržet má. Jo, čili ona to není prostě ztráta, stejně jako jsem povídal o té inaktivaci X chromozomu, že každý gen se chová nakonec jako jinak a záleží prostě na tom, jak je funkčně důležitý, tak kromě toho, že ty geny na Y chromozomu třeba nás lidí jsou geny důležité pro samce, tak jsou tam taky geny, které jsou citlivé na změnu genové dávky. Takže tam prostě selekcí zůstaly, protože kdo je neměl nebo měl jednu kopii poškozenou, tak prostě zmizel. Takže je to selektivní proces, který udržuje fit, a nejenom v těch palindromech, i mimo palindromy jsou prostě geny, které musí být konzervativní a prostě jsou v jedné dávce na X a v jedné kopii na X a v jedné kopii na Y. Takže to není tak jako úplně jenom degenerace, ale je to hrozně selektivní degenerace. A podobně je to třeba u ptáků, že ptačí chromozom V, třeba kuřecí, tak nebo hadí chromozom V, hodně degenerovaný, tak se ukázá, že je to úplně stejné, že na něm zůstalo prostě pár genů a jsou to ty geny, které jsou důležité je mít a je mít ve dvou funkčních kopiích, nebo prostě ty, které jsou důležité pro samice. Úplně stejně jako s tím lidským Y, takže nevím, proč by měly nediferencované pohlavní chromozomy měly mít tu výhodu. Prostě záleží na tom, kde ten gen je, v jaké je vazbě. Jo, no, to asi jo, ale pokud... Jasně. Existují ty představy, že
ten pohlavní chromozom přestane rekombinovat a tím pádem se začne kazit. A Nikola Perin sestavil model, kterému říká horká brambora, že pokud se něco začne jako kazit, tak je rychle to předat, rychle ten gen determinující pohlaví na nějaký jiný chromozom, tam ten se prostě zase zmátoří, protože ty geny jsou funkční na X-u třeba, že jo, takže zanikne. No a když se začne kazit ten další, tak je dobrý to přehodit jinak takhle, že by to mohlo fungovat třeba u těch skokanů nebo u těch cichlid, že proto je u nich vlastně i selekčně výhodné zkoušet úplně jako různé pozice v genomu. Tak by to mohlo znamenat, že ten gen determinující pohlaví nebo různé geny determinující pohlaví se takhle jako přebíjí jeden druhého a najednou prostě některý z nich padne v genomu buď duplikací, anebo sedí vedle nějakého genu, se kterým udělá tuhle tu koalici, která to stabilizuje. Jo? Že se prostě vyzkouší se různé, prostě různé možnosti a tohle to stabilizuje, tak pak už to prostě jede. Tak si to představuju, že by to mohlo fungovat. No? Takže... A my to vidíme zpětně, my vidíme, tenhle je stabilní 165 milionů let a tenhle si jako přehazují, že jo? Ale možná i v rámci cichlid, jako některé linie už na to přišly a už pojedou prostě dalších 100 milionů let ve stejném. No, jako je to tak, oni i v rámci kostnatých ryb existují samozřejmě linie, které mají docela stabilní pohlavní chromozomy, desítky milionů let, jo? Takže teoreticky by tu hypotézu člověk mohl testovat tím, že by se podíval, co je ve vazbě s tím genem determinující pohlaví, co to prostě dělají ty geny a jestli to tak opravdu je nebo není. Myslím si, že je to jako testovatelné, ale myslím si, že je to hrozně jednoduché, že to je logické, ale dost dlouho jsem o tom takhle nepřemýšlel. Přemýšlel jsem o tom, tak čím se teda liší, čím se liší ty medaky a čím se liší ty cichlidy a od těch skokaní, od těch varanů a lidí a tak dále. A myslím si, že to může být prostě jenom takhle, že se to prostě mele, najednou se tam přijde na něco, co to zafixuje a to by mohlo být tohleto a pak už to jede stabilně. Ale je to moje teď 14 dní oblíbená hypotéza. Asi tak. No, jakože by byly nestabilní ty, kde dochází k hybridizaci, jo, tak... Jo, ti skokani moc jako polyploidní nejsou, ale myslím si, že to tak není, no, že taky jsem o to jako přemýšlel, je pravda, že třeba druhy s environmentálně určeným pohlavím se strašně daleko kříží, jo, že prostě všichni krokodýly rodu krokodilus, ať je to jako mořský krokodýl z Austrálie se kříží jako s kubánským krokodýlem plodně a tak dále, prostě jim to nevadí, podobně je to u želv, že se kříží 30, i mořské želvy 50 milionů let odhadnutá divergence se spolu jako jsou schopné plodně křížit, ale oni jako kachny se taky kříží nějakých 20-30 milionů let, jo, a mají jako ze dvě pohlavní chromozomy, takže tam jsme se zase museli ptát, jak moc jsou divergentní, že to není prostě jenom ta doba oddělení, nebo odhad doby oddělení, ale ještě jiné závislosti v genomu. Myslím si, že to prostě jako přispívá pohlavní chromozomy k diferenciaci podle toho Holdeinova pravidla, ale nebude to tak úplně jako 100% jako platit. No. A myslím si, že to aspoň těch cichlid nevypadá, sice žijou všichni v Tanganice, ale nevypadá to, že by si moc jako vyměňovali hybridizací ten pohlavní chromozom. Já jsem z toho obrázku umazal ty linkage groupy, ty dané chromozomy, identitu těch chromozomů, které prostě jsou
jako pohlavní chromozomy u těch jednotlivých linií, takže teď to tam moc jako není vidět. Je pravda, že některé ty linie mají stejný pohlavní chromozom, ale třeba jednou je to XY a po druhé Z, takže ZV, takže asi ani i u těch cichlid si takhle nepředávali prostě a nepředávali introgresí ty pohlavní chromozomy a vznikaly spíš jako nezávisle, no, ale ta introgrese jako možná, no. Jo, tak to nevím. Já myslím, že hlodavci jsou prostě dobří a jako na něco, pokud někdo na něco přijde, na koronavirus přišli zrovna netopíři a ti jsou taky docela dobří, ale jinak na většinu věcí přijdou jako hlodavci. No, je jich prostě hodně, mají krátké generační doby, mají hodně potomstvů, ta Tokudaya, to je prostě ostrovní zvíře, že jo, z Japonska, tam to vzniklo jednou a dneska jsou ty dva druhy bez toho Y chromozomu, ale vzniklo to u jeho společného předka na ostrově, takže na ostrově ještě může prostě vzniknout nějaká divnost, ty slepušky a jim příbuzní ti jako divní hraboši, tak ti žijou zase jako podzemní zvířata, jsou trochu jako divné, protože nemají tak velkou disperzi a často mají jako lokální nějaké adaptace a tak dál, takže je možné, že tam prostě nějaká taková divnost vznikla a potom jako driftem se zafixovala, už tam zůstala, ale to jsou takové jako ad hoc hypotézy, jsou to hlodavci, no. A nebo je to taky tak, že prostě v Japonsku mají cytogenetiky, v Rusy, v Akadem Gorodku na Sibiři, my jsme tady měli živého cytogenetika na biologických čtvrtků mého spolupracovníka Vladimíra Trifonova, který povídá o těch B chromozomech, třeba u jelenů tenkrát, takže prostě to tam zbadali, no? Že to tam prostě chytali ty slepušky, dělají chromozomy a řekli si, jo, to je X0, tady nemá Y chromozom a šlo se pak dál potom po té skupině. Je možné, že těch skupin bude víc, prostě ta myška drobná se taky začala chovat africká, pak se jako přišlo na to, že má divný poměr pohlaví, divný karyotyp a možná, že jako těch linií je pořád ještě víc, akorát když někdo vidí, že najde XX a je to samec, tak si řekne, tak jsem to špatně určil, nemá další jako materiál k tomu. Je možné, že těch případů bude jako mnohem víc, ale jenom se neodhalili. No. Ale... Jo. A tohle jsou zase naopak extrémní strategové, kteří si zase budou dovolit. Prostě nějaké úplně věci a jiné si zase dovolit. Já jsem myslel v diverzitě, no. Prostě, že je velký počet druhů, no. Ale samozřejmě to může souviset. Ale tady opravdu to, že mají krátkou generační dobu a obrovskou reprodukčivitost. Může být, no. Že to bude nějak s tím souviset. Jako někteří lidi říkají, že jiné pohlavní chromozomy mají ještě jiní savci, jo, že těch přechodů je jako víc, ale u všech těch ostatních zvířat, což jsou mimochodem zase hlodavci a zase jsou to jako lumíci, takže zase hraboši, tak je tam vlastně ten typ těch pohlavních chromozomů té myšky drobné, jo, že tam je taky prostě, že tam je taky tohleto, ten prostě feminizující X chromozom, kterému jako říkáme X hvězdičkou, ale mohli bychom mu říkat V, jo? Takhle se to prostě jako zažilo a jsou známé ještě jako 3-4 další linie hlodavců a všechno jsou to prostě ti hraboši a hraboši jsou jako divní. I v rámci rodu Mikrotus to vzniklo a jedna hypotéza je, že hodně hrabošů má achiasmatické pohlavní chromozomy během samčí mejozy, že nemají teda žádný pseudoautozomální
žádnou pseudoautosomální oblast. Jo? Čili se přemýšlí o tom, že tam není evidentně obligátní rekombinace mezi tím pseudoautosomální částí X a Y, protože spolu vůbec nepárují, takže možná to je predispozice k tomu, proč tam můžou vznikat nějaké jako divnosti u těch pohlavních chromozomů. Možná, že jo. Aha. Že by to byl jako terminální stav, jako tenhle. No. Jasně. Jo. Jo, rozumím tomu. Já si myslím, a původně jsem si myslel, že prostě environmentálně určené pohlaví, aspoň u amniotických obratlovců, může vznikat prostě opakovaně. Tak se to jako tvrdí, že prostě aspoň u plazů prostě nic to není, prostě je nějaký environmentální vliv. Máme XX třeba zvířata, a část jich revertujeme tou teplotou a máme teplotně určené pohlaví. Takže takhle se to ukázalo třeba v laboratoři u Agamy Pogony Viticeps, která má normálně ZZZV pohlavní chromozomy a ukázalo se, že když je inkubujete na 35-36 stupňů, což je fakt strašně vysoká teplota konstantní, tak část těch ZZ jedinců jsou samice, které když skřížíte se samci, kteří mají normálně ZZ, tak mají prostě samé ZZ potomky, takže to jsou samci, ale pokud ty ZZ potomky dáte zase do 35 stupňů, tak tím je revertujete na samice a tím pádem vlastně v jediném generaci můžete ztratit V chromozom a přejít prostě k environmentálnímu určení pohlaví. Jo? To je vlastně jako udělat takhle a v té laboratoři se to udělalo. Jo, je hrozně jednoduše. Ale když se podíváme na ten filogenetický pattern, tak i ty agamy toho rodu Pogona mají stabilní pohlavní chromozomy, aspoň jako 20 milionů let a sdílejí je se sesterským rodem Tympanocryptis a to víme jako určitě. Takže v laboratoři to teda umíme jako přejít ze ZZZV pohlavní chromozomů na environmentálně určené pohlaví a ztratit ten V chromozom a nahradit ho tím ZZ genotypem hrozně jednoduše, ale v přírodě se to prostě nestalo. Jo? A takový prostě příklad fakt jako není. My jsme potom šli a všechny ty příklady, které vypadaly, máme varana s teplotně určeným pohlavím, máme ještěrku s teplotně určeným pohlavím, tak se ukázalo, že jsou to blbosti a že mají prostě uvnitř těchto linií mají ty stabilní pohlavní chromozomy. Takže to byla jedna věc, proč jsme si mysleli, že to environmentálně určené pohlaví nevzniká tak jako jednoduše. A druhá věc je, že je jako nápadná ta filogenetická distribuce, jo? Že to mají, určitě to mají ancestrálně želvy, krokodýly, haterie a šupinatých plazů gekoni, kteří jsou jako sesterská skupina většiny šupinatých plazů. Jo? Čili ta distribuce je takhle prostě jako divná a vždycky to mají ty bazální, jak jim říkáme trochu nesprávně, jako
jako linie. Jo? A u těch, kde víme, že se něco stalo, jako u těch želv, tak měli pořád environmentálně určené pohlaví a čtyřikrát vznikly pohlavní chromozomy. A už nikdy jsme tam nenašli jako zvlášť. Takže ta filogenetická distribuce mě nahrává, že by to mohlo být takhle, že to je prostě jako těžké vyvinout. Ale asi je toho i těžké docela se zbavit, že jo? Protože prostě se to jako stalo, ty vzniky pohlavních chromozomů, ale pořád ještě, pokud je ta hypotéza správná, že to je homologické mezi krokodýlama, želvama a gekonama, což tak nemusí být, ale je to prostě naše hypotéza, která nějak nás jako stimulovala k tomu to dá zkoumat a přitom jsme přišli na jiné věci. Tak třeba se ukáže, že to tak není, ale mně připadá jako náhodně podivná ta filogenetická distribuce toho environmentálně určeného pohlaví. A tohleto stádium, jestli jako vlastně vůbec existuje, no já nevím, ona ho jako hrozně propagovala Jenny Graves, která, ta její úvaha byla opravdu velmi jednoduchá, řekněme, která říkala, tak na začátku před 165 miliony lety měl X a Y stejný počet genů, zhruba třeba 1500. Dneska u lidí Y má 45 genů, takže tím proložila přímku, čas prostě a počet genů a přišlo, že za 10-12 milionů let bude na Y 0 genů a tím pádem Y chromozom musí jako zaniknout. Jo? A pak jako operovala tím, že zanikl u této kudáji a zanikl u těch slepušek a takže to se to jako lidem se stane taky. Jo? A pak se to dostalo všude do novin, že prostě lidstvu zaniknou muži a zanikne Y chromozom. A tahle ta představa se stala strašně populární. Jak třeba, když se profesoru na rektorátu, tak se mě tam jako ptali lidi, kteří byli filologové, já jsem povídal něco po hlavních chromozomech, a oni se mě zeptali, jestli je pravda, že za 5 milionů let vymřou muži a Y chromozom. Jo? Takže to je nějak jako perfektní mém, který se lidem usadí v hlavě a už ho jako nepustí, ale je to opravdu tím, že přímku proložíme dvěma body a někde nám to padne na nulu. Na tom je to jako založené, ale vážněji tyto kudáje opravdu ten Y jako ztratili, ale nezbavili se toho X, jo? Což je jako vtipné, že oni pořád mají ten X0, že jo? A takže mají prostě pravděpodobně ta kompenzace genové dávky je opravdu jako silný constraint, že ten Y můžete ztratit, ale teda můžete ztratit SRY a ten zbytek těch genů musíte dát jinam do genomu, takže ho vlastně část toho Y-onu zachráníte tím, že ho dáte na X nebo někam na autozomy a potom vám pořád ještě zbývá ten X a s tím musíte udělat XX a kompenzovat jako u všech, takže oni mají XX u samců i XX u samic, ale ten mají deaktivovaný, obě ty pohlaví mají deaktivovaný ten jeden X, anebo mají ten X0 a prostě jedou na ten jakoby samčí, že nemusí nic dělat jako my muži, jo? Čili jako ten X je taky jako hrozný constraint, takže že by zrovna jako u savců z toho vzniklo něco jako úplně jiného, moc nevěřím, protože toho omezení toho Xu, který 165 milionů let byl jako vybalancovaný mezi pohlavími, toho se dá jako těžko zbavit, no. Máme, no, a máme XX, ženy, ale nejsou plodné, no. A tenhle je zmatený, dnes jsme si podezřelé chaos. Tomu já taky nevěřím, že tak je. Jasně. Jo, no tak tohle to prostě jako je velmi časté, že jo, to prostě, jak jsem ukazoval, ty kranasy, které mají ten SNP, že jo, to je jako, jo.
Tohle to známe asi třikrát, jo. Ale to by nějaký jako celý linie, než jako překvůj mezi dvěma stavy. No tohle je prostě zkompletované s tím, že tohle se stalo u jeskyních ryb, tohle se stalo u lososů, ten přeskok, jo. Tohle se stalo u medaky, tohle prostě u myšky drobné, jo. Takže to je fakt jako zkompletované, co se všechno stalo a kam bychom to tak jako dali přes obratlovce. Jasně, a ono to jde docela blbě. Jako třeba něco, jo, tohle to se stalo třeba 25krát v rámci savců, jo. A 15krát v rámci leguánu, to třeba, jako, co víme, tak to je docela jako silné, že se jako spojí. Tamto se stalo v rámci ptáků, tohleto se stalo v rámci ptáků minimálně 2krát, 3krát, jo. Takže u některých jako víme, ale vzhledem k tomu, co víme jako vůbec o pohledu. Zelenáčci, že se tam přidal původně autozomální oblast, no. A že se přidala do pseudoautozomální oblasti na X a Y, proto ho dneska tady v téhleté věci, takže proto ho dneska jako máme i třeba na Z i na V. Ano. Ano, tím jsme chtěli říct, oni existují, tomu se říká X1, X2, Y, třeba pokud mluvíme o samčí heterogametnosti, takže potom vlastně při mejoze tenhle ten chromozom páruje s tímhle a tenhle chromozom páruje s tím, takže dělají trivalent a rekombinují tyhle ty vlastně volně části, rekombinují a tyhle ty prostě rekombinují tak jako předtím. Takže vlastně máme komplex tří chromozomů, ale prostě tenhle se chová úplně stejně jako autozom. Jo? A těch... Prosím. Nějaký autozom, kde Y chromozom sfúzoval s nějakým autozomem, tím pádem zůstal jako ve vazbě, udělají novou vazebnou skupinu, no a tenhle ten autozom, pokud chce tam zůstat, tak během mejozy s ním vytvoří jako bivalent. Ale tenhle ten vytvoří bivalent s tímhle, takže dohromady tvoří trivalent, jo? Čili vlastně, když máme, takhle je ten Y, takhle s ním páruje ten X a takhle s ním páruje ten původní autozom, kterému teď říkáme X2, tomuhle říkáme X1 a tohle Y, takže samice mají potom X1, X1, X2, X2 pohlavní chromozomy a samci mají X1, X2, Y. A takhle se to... Prosím. Asi tak, no. A těch chromozomů může být víc, nemusí jich být... Třeba existuje jedna žába, jedna létavka, která má do tohohle systému zapojených víc chromozomů, takže má vlastně víc pohlavních chromozomů než autozomů, ale všechny se chovají takhle jako pseudoautozomálně až na ten původní pár. A nebo třeba taky monotremáti, ptakopisky, ježuráti mají X1 až X5 a dělají takový dlouhý řetězec prostě. Někdo tvrdí, že původně to byl dokonce kruh, který se pak rozpadl a teď dělají ten řetězec během samčí mejozy, že se takhle prostě všechny poskládají za sebe těma pseudoautozomálníma oblastmi. Je docela zajímavé, že tyhle ty pohlavní chromozomy mnohačetné vznikají docela často pod samčí heterogametností, takže jako vznikají typu X1, X2, Y a docela málo často pod samičí. My jsme o tom kdysi napsali článek, že si myslíme, že by to mohlo být tak, že samčí mejoza je férová, takže vzniknou z mejozy čtyři buňky, čtyři spermie, zatímco samičí mejoza není férová, vznikne jedno vajíčko a tři polární buňky, které si neškrtnou, takže by tam mohla být velká kompetice o tom, kdo zůstane v té vaječné buňce a kdo půjde pryč do té polové buňky, která je mrtvá z evolučního hlediska, a že to by mohlo právě zabraňovat vzniku těchto komplexů, protože tenhle ten
kdyby to bylo třeba Z2, že jo, tak tyhle ti by měly dvě centromery a tenhle ten jednu. Takže by to mohlo dělat neférovost během toho dělení, že dvě centromery by se mohly chovat jinak než jedna centromera během mejozy a tím pádem by mohly spíš skončit v polární buňce nebo spíš skončit ve vajíčku a prostě tím by docházelo k mejotickému tahu. Takže vlastně mejotický tah by mohl, obrana proti mejotickému tahu by mohla zabránit tomuhle vzniku vícečetných pohlavních chromozomů pod samičí heterogametností. Je to tak, že je to mnohem méně časté než pod samčí heterogametností, ale těch líní, které mají samčí heterogametnost a mají to, takových je jako víc. My jsme sami objevili od té doby chameleony právě rodu Furcifer, kteří mají ty Z1, Z2V pohlavní chromozomy a nevím, jestli mají problémy během mejozy, samičí mejozu, jsme u nich ještě nestudovali. No. Neví se. Jo, byly nějaké kandidátní geny, třeba Tesco, který by to mohl být, ale jsou to takové jako hypotézy, že možná... Neví se to. Ono, jako jsou to taky ohrožené druhy, to je jako velký hlodavec, kterých je málo, nedá se to prý chovat, je to chráněné a jako... Nevím, no. Ani u těch elobiů se neví. Jsou prostě nějaké hypotézy, kdo by to mohl být, ale zatím se to nepodařilo rozluštit. Takže se pokládá, že v podstatě to funkci přebrává nějaký jiný gen. Jakoby, že ten mechanismus zůstává stejně, jenom to dělá někdo jiný. Jo, že zůstají genotypově určené pohlaví, ale mají jiný gen. SRY zmizel, nebyl detekovaný v genomech. Já se ještě zeptám na věc s vymotných chromozomy, já bych se mluvil o chromozomech, ale zmínil si i ty karety, jak ano. Protože se prostě mění teplota oceánu, tak tohle je věc, která mě trápí už dlouho, já jsem se na to vysi ptal, vlastně furt ta odpověď pro mě neuspokojová, jak si to lidi představují, tohle určení pohlaví, jako zvířata s takovým určením pohlaví teplotním přežívají ty kvartérní oscilace, které jsou opravdu obrovský. Jo. Protože já si dovedu představit jako několik možností. Za prvé, že jim to je jako jedno, ale tomu ne, jo, že je úplně extrémně rychlý pohlaví. Tomu nevěřit. Za prvé, evidentně to tak jako není, empiricky prostě to není, jsou takhle rychlé. Takže jedna možnost je, že dokážou rychle to adaptovat k to, aby to pořád jako adjustovali na tu teplotu, že je v podstatě jedno, jaká je teplota, ale oni to pořád adjustovali na to pohlaví, a ne na ten vyrovnaný poměr pohlaví. A nebo teda ještě se dokážu představit, že tam bude něco takového, že mají relativně velký areál rozšíření a hold ten areál rozšíření končí tam, kde už ten poměr pohlaví prostě je neúnosný. Jasně. No, ono se o tom fakt jako moc neví, no. Takže a myslím si, můj odhad je, že to bude případ od případu jinačí, jo. Že mořské želvy budou právě jako takovéhle, jak tvrdí taky autoři téhleté studie, která je debatovaná, prostě někdo jí velebí, někdo na ní nadává, kde oni zdůrazňují, že prostě právě proto tam mají ten písek s tím bílým pískem a s černým pískem, že jako vždycky se říká, že mořské želvy jsou extrémně filopatrické, no ale to znamená, že třeba jako 90% se jich vrátí na tu samou pláž, jo, a těch 10% ne, a pokud by jako na severu někde byla prostě pláž, která by dělala víc samců a na jihu nebyli samci, tak oni zase jako nejsou blbé ty želvy, že jo, ti samci prostě kde jsou samice, tak tam budou ti samci, jo, takže tam přijdou a tím, že vlastně ta disperze je vlastně jako obrovská, tak se to nějak jako vyrovná a jsou to jako dlouhověká zvířata. Tady je taky jako zapotřebí vědět, že samice
dospívají později, ale množí se jednou za 3 nebo taky 4 roky. Takže oni prostě jsou někde v oceánu, pak přijdou, tam na ně čekají samci, odpáří je a ta samice pak naklade 2-3 snůšky a pak si dá zase jako 3-4 roky volno. Zatímco ten samec, ten je tam furt a čeká každý rok a čeká na ty samice. Takže operační poměr pohlaví je i u těch mořských žel vlastně jako skoro vyrovnaný, skoro 50-50, i kdyby měli takhle nevyrovnaný prostě primární poměr pohlaví nebo poměr pohlaví při vylíhnutí, tak ten operační, ten je prostě úplně, úplně jinačí, protože ti samci dospívají dřív a množí se prostě pořád a může se pářit jako s více samicema a je pořád jako aktivní, no. A mají tu velkou disperzi, no. Na druhou stranu krokodýly tu velkou disperzi jako nemají. No ale občas jako zase žijou dlouho a když je tam jeden samec, tak prostě mají, já si myslím, že mají tu nízkou efektivní velikost populace, taky proto se jako moc jako nevyvíjí, jsou takový aspoň dnešní krokodýly, co, jak to měli jako fosilní krokodýly, kteří jako před dinosaurama, že jo, měli pík a vytvořili kde co, ale že ti dnešní krokodýly jsou takový jako dost konzervativní, jak vymysleli jako gaviála a pak už jako nic, že jo, jo jako morfologicky, když to hodně zjednoduším. No a tak ale mořský krokodýl má taky prostě obrovskou disperzi. Jako jo, mně to připadá, jako kdyby to bylo takový taková plítvavá strategie, jo, že by jako, jo, tak občas no. Prostě se to vychýlí, tak ono to nějak, se zase nějak srovná, nevím, no, prostě přijde mi to. No a pak je samozřejmě ještě to, že můžou posunout tu normu reakce, což prostě jako dělají. Já tady mám někde ten obrázek těch krokodýlů, takže v evoluční době můžou posunout ten poměr pohlaví, kde byly krokodýly, tady byly krokodýly. Jo, čili prostě ta teplota se nějak jako liší, Crocodylus acutus má jako jinde než Nilotikus, to je třeba stupeň a půl prostě. Většinou to je kolem těch 32, ale jako můžou se jako posunout a kromě toho prostě existuje variabilita. Často ty druhy s teplotně určeným pohlavím mají víc snůšek jako ty želvy. Na jaře je určitě jiné počasí než v létě a jiné než jako na podzim, když mají 3 snůšky za rok a žijou dlouho a nějak oni, mně přijde, že druhy s teplotně určeným pohlavím jako docela neradi dělají samce, jo? Proto jsem to zmínil, že u těch krokodýlů jako vypadá to, že není úplně samčí teplota, jo? Prostě snaží se větší, aby to byly samice, no. Prostě u našich gekonů, když to je mezi 30,5 a 31,5 stupněma, tak jsou to tak z 80% samci a jinak jsou to prostě samice při teplejší i prostě nižší teplotě. No. Takže. A jako teda, jo, to přijde, že je to takový divný a že jste, pokud je to takhle, tak opravdu je pak hrozně výhodný udělat si ty pohlavní chromozomy a mít to ty poměry nějak pod kontrolou. Pokud je to opravdu takhle závislý, jo, dobře, tak mají víc snůšek, ale to znamená, že někdy se jako netrefí, že jo, někdy ty snůšky jako přijdou v níleč, protože prostě jsou moc brzo. Jo, prostě přijde to vlastně hrozně. Některé jsou ve stínu, některé jsou na slunku a můžou se jako změnit, no, ale já si myslím, že proto jsem tady, já jsem jako na konci jsem tak jako oslavoval to, ty pohlavní chromozomy s tím dlouhým nosem, ale zase tady jsem udělal tu šipku a chtěl jsem zdůraznit, že tohle je taky jako důležité. Že prostě když mají víc samic, tak prostě díky tomu se můžou víc, sice jako nevymyslí toho moc, ale to, co dělají, dělají stabilně, pořádně a prostě ty populace díky tomu jsou větší. Pokud mají vychýlený poměr pohlaví k samicím, tak prostě jsou odolnější, jsou konzervativnější, ale jsou odolnější vůči, prostě jsou lepší kolonizátoři a prostě hrají na tu hamiltonovskou strategii. Někteří jako jsou ti disperzři a někteří hrají tu lokální hamiltonovskou strategii na tu lokální páření pohlaví. Tak si to představuju. No. Ještě
Jo, jo, ta... No, to je ta, no ta evoluční změna se ukázala třeba u kajmanky dravé, že severní populace kajmanské mají posunutou tu normu reakce vůči jižním a ví se i, který gen prostě za to může, který se liší a pravděpodobně šoupne o nějaký půl stupně třeba tu normu reakce. Takže to je ta adaptace a co jsem chtěl ještě říct? Jaká byla ta otázka na tu adaptaci? Jo, jestli si nemůžou a můžou si jako ty samice si můžou taky jako vybírat a mají nějakou variabilitu, jestli to zahrabou jako na slunko nebo do stínu, že jo, a to určitě jako hraje roli, i když ta heritabilita se moc neukázala mezi tím tendencí klást do písku a mezi tím tendencí klást jako na slunko a do stínu. A ještě ta variabilita vzniká i v rámci té snůšky. Ty zvířata, které mají velké snůšky, třeba ty mořské želvy, tak tam vzniká metabolické teplo, takže uvnitř prostě té snůšky může být jako o ten rozhodující desetinu, dvě desetinky stupně tepleji než na okraji snůšky, takže tam vzniká taky ta variabilita. A ještě se ukázalo jako hit, že ta embrya si můžou vybírat, co chtějí být. Jo? Pokud jsou zrovna jako na té hraně, tak embrya i třeba želv termoregulují, takže se můžou na tom žloutku natočit jako nahoru, odkud jde ze sluníčka teplo, nebo naopak dolů. Takže i ty embrya můžou svou, podle té hypotézy, která byla publikovaná v Current Biology, si embrya můžou vybírat. Já si myslím, že si nemůžou vybírat, ale že svým termoregulačním chováním můžou jako byproduct ovlivnit, jestli z nich bude samec nebo samice. Jo? Čili jako záleží na hodně faktorech. A hodně toho, co víme o tom environmentálně určeném pohlaví, víme prostě z konstantních teplot. Jo? Ty mořské želvy se jako zkoumají, ale ty jiné druhy, krokodýly a tak, to většinou to víme, že vyhrabem snužku, dáme je prostě do inkubátoru, většinou do konstantní teploty a pak se díváme, co tam je a jak působí fluktuační teploty, jakou má vliv vlhkost, jakou má vliv hypoxie, jakou má vliv prostě jestli maminka dá hodně karotenoidů nebo nedala a tak dále, to prostě nevíme. Na to jsme právě napsali grant a to bychom chtěli zkoumat. Ale ne na krokodýlech, teda na gekonech se, gekoni se líp vejdou do chovu. Tak, děkujeme. Děkuju moc.